Čau, to je dneska jenom krátkej tip, jak si usnadnit vyřezávání do desek, kde to i do SBček, je to horší teda ve dřevu, ale v sádru kartonu to funguje perfektně. Vyhnout se, aby člověk se nemusel drbat a pížlat s pilkou ruční, tak to dělám takovouhle vybračkou. A sehnal jsem plátek, takovýhle od Wolfcraftu tenňunkej, kterým to jde praktikovat. Tady to vidíte i na těch obrázcích, tady to je ve dřevě, ale jde to teda hůř a už jsem jeden i zlomil ve dřevě v OSBčku. Nesmíte s tím moc točit a nebo si to zohnout, to je taky problém. Ale jinak do sádru kartonu bych to klidně doporučil každému. Jde to teda hodně rychle, uvidíte, tady vám vyřežu otvůrek a vidíte ty rozměry, jo, jako je to dostačující na nějaký destičky, jako na nějaký široké asi fošny by to bylo bezprizorní, to byste museli dělat přímočárkou samozřejmě. Tohle se takový rychlý řešení, přímočárkou to jde taky suprově, jo, ale už na to vidíte. A já teda přímočárku netahám, protože tohle to využiju víc, jo, jakoby na sádru karton tu multifunkční brusku. Dobrý, tak jdeme na to. Tak, zahloubím.